Dnes jsme se podívali za chovatelkou maňských mývalých koček, které jsou známé jako největší a nejchlupatější ze všech plemen. Na úvod jsme se paní chovatelky zeptali, co miluje na svých kočkách nejvíce. Já bych řekla tu energii. Prostě oni jsou, celkově kočky jsou strašně pozitivně nabití. Oni mají neskutečnou energii, kterou tomu člověku, který ji vnímá, samozřejmě umí předat. Tyhle kočky u mě vzbuzují velký respekt. Jakou mají povahu? Oni jsou strašně klidní. Pokud je někdo opravdu nerozduří, že je to většinou vina pánička nebo lidí zkrátka, že vystresuje tu kočku, tak jsou absolutně vyrovnaný a většinou nic moc neřeší. Často oni mají většinou takový jakoby atomový záchvaty, tomu říkám, jo? Že oni jsou převážně klidný plemeno. Ale když na ně přijde ta hrava, tak tady předvedou teda absolutní show. Já mívám taky někdy atomový záchvaty. Třeba k dětem byste je doporučila? To jo, jako pokud to nejsou samozřejmě rozjívenci kompletní, tak jako děti bez problémů. Oni jsou dost hraví a jak říkám, hodně tolerantní, ale ona čeká, že ten majitel to pochopí sám, to, co ona chce. Oni tak jakože koušou, chytají takhle, ale strašně něžně. Oni nezmáčknou, většinou nepoužijou drápky, nic. Ono to vypadá blbě, ale ona nestiskne. A to je právě strašná výhoda majny. Pokud si to člověk nezaslouží sám tedy. A jak třeba má vypadat taková klasická maňská mývalá kočka? Tak třeba tohleto pro mě je opravdu typický příklad. Podíváme na detaily té hlavy. Tak jsou pro mě úplně perfektní. Brada pěkně lícuje s čumáčkem, profil, vysoký čelo, hranatý čumák zepředu. A zejména teda, co spousta majnů dneska postrádá, je ta velká brada. Pro mě jsou taky úplně perfektní. Ale prý to tak nemají všechny kočky, i když nádherný. Má obrovský tělo, opravdu je mohutný, chlupatý, těžký, velký. Tu hlavu v poměru k tomu tělu má malou. Ale my tě nechcem pomlouvat, pač tě milujem. My potřebujeme jenom příklad. Já bych ho taky milovala. A co péče o srst? Běžná starost si myslím, že jednou za týden stačí. Spousta lidí češe denně a tak dále, ale oni to chtějí třeba kvůli chlupům, aby neměli by těch chlupy a tak, ale té kočce stačí jednou týdně. A také by mě zajímalo, jestli maňky trpí na nějaké zdravotní vady? Není úplně vada, na kterou by majny vyloženě trpěly, ale jsou doporučený určitě testy, jako je suno srdce. Majny trpí na HCM, to vůbec není pravda. Vůbec, je to prostě jenom o lidech, že dělají, že to nevidějí a pokoušejí ten chov s tím, že lehce pozitivní kočka ještě zkusíme, protože koťátka můžou být 50/50 zdraví. Fakt pečlivě selektovat a pak ty kočky budou zdraví. Na závěr nám přišla jedna kočičí teta ukázat malá koťata, protože prckové jsou přeci nejzajímavější. Jejich matka to ale není, tak to vypadá na jednu velkou showmanku. Já se Braťo, kde zošlo hlas, správně. No a tady druhý typický příklad, další kočka, která není matka samozřejmě. A už se tam hrne i třetí, no. Vždycky je akorát blbý rozdělit teda dvojčata mezi 3 matky, no. Tohle je necelý 3 týdny starý miminko. Oh no. Jsou naše dvojčátka. No Ježišku, ty jsou tak roztomilí, že mě asi vomejou. Oni přesně si umějí po svým ty páničky zmanipulovat. Pro kočičí noviny zpracovala agentura na hlídání koček přímo u vás doma, holidaycat.cz.